Migrény, skoliózy či gynekologické problémy. Diagnózy, pri ktorých mnohí z nás siahnu automaticky po tabletke. Tá ale nie je riešením. Skutočnou pomocou je pravidelné cvičenie. Napríklad tzv. SM systém, pri ktorom sa cvičí pomocou elastického lana. Trpěl jsem nejvíc, když jsem ráno vstával z postele, víte, to bylo nejstrašnější. Začalo mě bolet v zádech, stále se to stupňovalo, tak jsem hledal lékařskou pomoc. Dostalo se mi nejdřív nějakých prášků proti bolesti, potom opichnutí takovouto injekcí, což nepomáhalo. Dozvedel sa však o novej metóde cvičenia s lanami, kde človek využíva len tie pohyby, ktoré sú súčasťou jeho prirodzenej chôdze. SM systém nie je komplikované cvičenie a zvládnuť ho môže takmer každý. Není to sadomaso, ale o bolesti to je. Jedná se o to, že my potřebujeme stabilizovat pohyb a to M je potom mobilizovat. Já říkám, že stabilizace předchází pohybu. A problém není v tom, že bychom učili něco nového. My učíme lidi koordinaci chůze a ta je centrálně zakódovaná. To má každý 14-měsíční dítě. My se nesnažíme vytvořit nový pohyb, ale my se snažíme jenom opravit periferii, svalové zkrácení a svalového sílu, tam, kde nám školní lavice nebo práce nebo jízda nám tuto svalovou balanci vzala. Naťahovaním lana sa uvoľňujú, posilňujú a zapájajú všetky svaly od achilovej päty až po krčný stavec. Lano je špecifické, nemožno ho ničím nahradiť. Má svoju dĺžku aj odpor. Působíme na to tělo tak, že stahujeme lopatku dolů, tak se mi zvyhá záhlaví, uvolňuje se mi napětí v oblasti šíje a já nebudu mít bolesti hlavy ani tady za krkem. Ale tím, jak se mi aktivuje bříško, tak se mi utlumují svaly páteře a nebudu mít bolesti bederní páteře. Když se mi dobře nastaví pánev, zase nebudu mít přetížený kyčelní klouby. Takže normální člověk se normálně pohybuje a taky nebolí. Výhoda je aj v tom, že netreba nikam chodiť. S lanami môžete cvičiť aj doma. 10 minút denne vraj zregeneruje to, čo sme za 8 hodín pokazili. Dneska je hlavní problém u lidí, že jsme oslabení. My prostě sedíme a máme ruce vepředu a vzadu mezi lopatkama je oslabení. A já tam potřebuji posílit. Je to náročné, protože zjistíte, že se dostávají do pohybu svaly, o kterých už ani nevíte, že jich máte. Ty bolesti přitom jsou poměrně, ale po tom cvičení se to podstatně uklidňuje. To, co jsem předtím vůbec nemohl, tak můžu teďka. Víte, i jít, chodit, otočit se, vstát ráno. Pri tejto metóde sa údajne zbavíte nielen bolesti, ale aj posilníte telo a chudnete. Chrbtica sa tlačí do správneho stredového postavenia a zároveň hore. Pacient ako keby povyrástol. My během dne, když chodíme s povoleným svalstvem, tak to má tendenci k té kompresi a k tomu, že se snižujeme. A naopak, když se člověk narovná, tak vyroste. SM systém je aj možnosťou, ako predísť najhoršiemu, a to operácii. Výsledok závisí od diagnózy a intenzity cvičenia. Hanka Lasicová je v 5. mesiaci tehotenstva. Vedia už rodičia, či to bude chlapec alebo dievčatko? Alexandra schudla 15 kg. Údajne jej pomohol len pravidelný 8-hodinový spánok. Na tieto, ale aj ďalšie zaujímavé reportáže sa môžete tešiť už zajtra v magazíne Reflex. Dovidenia.